Poslední květnové úterý přes 350 základních uměleckých škol spojilo své síly a právě v tento den uspořádali veřejná představení. Cílem bylo zviditelnění práce a aktivit ZUŠ v rámci celorepublikové mediální kampaně a také získání většího respektu k těmto školám. Můžete nám představit projekt ZUŠ Open 2017? No tak je to sice rok 2017, ale je to vlastně první úplně projekt, který se nazval ZUŠ Open. Je to celostátní happening základních uměleckých škol, zkrátka, který podpořili významné osobnosti. A jednou z prvních byla moje kolegyně, která se mnou studovala na Brněnské konzervatoři, Magdalena Kožená. Obec Dolní Bojanovice má okolo 3000 obyvatel. Přes 300 dětí navštěvuje základní uměleckou školu v Dolních Bojanovicích. Škola si připravila krásné pásmo složené z dětských pohádkových písniček. Celým programem provázeli Pat a Mat a postupně představili vystoupení ze všech oborů základní umělecké školy. Sbory střídali hudební nástroje, taneční vystoupení a dokonce výtvarný obor představil svou práci v podobě vytvořených kostýmů. Proč dopustíme, aby nás nějaká víla komandovala? Piráti zastavit nejdou, protesty s očením přejdou. Pát nesmíru teď svou zvratu. Tak, hej, hou, ti už je na světě sedm, teď je konečně půl opět svetu. Ten si do nosu dá, nové krající predatu má. Hej, hou, rozmaní pesnice všecky, ať za ten narvomensky nám něco skrýte vzát. Základní umělecká škola v Dolních Bojanovicích je tady už přes 25 let. No a každopádně máme tady tři obory, hudební, taneční a výtvarný obor. No a dnešní koncert, vlastně výchovný, který jsme nazvali Z pohádky do pohádky, připravilo celý kolektiv učitelů základní umělecké školy. A připravili jsme je pro mateřskou školku, pro ty nejmenší a první stupeň základní školy. Každá ta škola, základní umělecká škola, která se zapojila do toho ZUŠ Open, tak si připravila nějaký program a je dobrovolné a libovolné na tom, jaký bude. My jsme připravili právě Z pohádky do pohádky pro ty nejmenší. Organizace představení v takovém rozsahu zahrnuje profesionální přístup pedagogů a zejména pak jejich lásku k umění. Tímto bych chtěl velmi poděkovat celému kolektivu základní umělecké školy, všem pedagogům, zaměstnancům za to, jak to krásně zvládli, protože děti vydrželi potichu jako pěnkavy a byli, myslím, že v napětí od začátku až do konce. Nakonec potlesk o tom svědčil, takže ještě jednou mnohokrát děkuji. Nazdar, Pate. Nazdar, Mate, co tu děláš? No já jsem přišel pozvat děti k talentové zkoušce na základní uměleckou školu do Dolních Bojanovic. Aha, takže můžou přijít i školčátka, i děti ze školy? Ano, úplně kdokoliv. Naučí se tady hrát na nástroj, zpívat, tancovat. Malovat. Malovat taky. Tak, zkusíš to? Půjdeš tam? Já tam půjdu. A děti, pojďte s náma. A pokud nepůjdete letos, tak pojďte třeba příští rok. Dveře jsou otevřené úplně každému. Tak ahoj!